Tak, dobrý večer. Mám, že se vidíme, slyšíme. Vidím, že Večer, úspěšně ano. nabíháte. Já se omlouvám, ještě trochu lapám po dechu, ale dobíhám z rodičovských schůzek v mateřské školce, takže to ještě musím chvíli vydechat. Tak, každopádně vás tady všechny vítáme. Vlastně poprvé v novém školním roce. Po prázdninách. Děkujeme všem, kteří jste se přihlásili během prázdnin. Nakonec vás nebylo vůbec málo, takže děkujeme za vaši přízeň a podporu a i za to, že vlastně vnímáte tenhle informační kanál jako pro vás užitečný. Já rovnou tady představím, máme tady samozřejmě naše milé hostitele, takže Kateřina Lichtenberková, manažerka projektu. Dobrý večer všem. Tak samozřejmě zde vítám i pana ředitele Kamila Ubra. Dobré pozdní odpoledne přeji všem. Tak a pozdní odpoledne doufám, že vám popřeje i náš milý zástupce MŠMT, pan Jiterský, je tady. A pokud ne, tak určitě za chvíli. Tak a já to nebudu dlouho zdržovat, za chvíli samozřejmě v chatu dostanete odkaz na Slido, jako vždycky, kam můžete pokládat svoje dotazy. A teďko spustíme takový úvodní blok, kdy pro vás budeme mít informace o tom, co se vlastně za ty prázdniny událo, protože toho vlastně vůbec nebylo málo. Tak já předávám slovo, předpokládám, že Kateřině, anebo panu řediteli. Tak Ano, panu pane řediteli. řediteli. Tak pane řediteli, je to vaše. A musíte si zapnout mikrofon, ale teď jsme o něco přišli. No, celkem o nic. Já jsem ještě jednou chtěl pozdravit, dobrý den a poprosit Katku, aby posunovala obrázky. Tak, co se událo během letních měsíců? Když jsme měli poslední setkání, tak já jsem byl zrovna pryč, takže jste tady byli s Katkou, takže bych to vzal nějak dohromady. První věc, tak jak jsme avizovali už před prázdninami, tak probíhalo jednání s ministerstvem školství. Dostali jsme upřesnění na některé naše dotazy a promítáme je do našich materiálů. Druhá věc, velice důležitá, pokročili jsme v přípravě očekávaných výstupů, vzdělávacích oblastí a oborů, takže naše kolegyně a kolegové v pracovních skupinách připravili druhou verzi těch očekávaných výstupů. Kdo nás sledujete, tak víte, že to není konečná verze a že budeme postupovat dál a připravovat další lepší verze výstupů. Tak a co je takovou novinkou, že připravujeme první verzi už toho vlastního dokumentu rámcový vzdělávací program, respektive samozřejmě to je nějaká struktura a v ní, do ní postupně doplňujeme jednotlivé kapitoly, tak jak by tam měly postupně být. Je to samozřejmě bez očekávaných výstupů, tedy jenom ty vlastní obecné kapitoly. Tak můžeme, Katko? Mluvil jsem tady o očekávaných výstupech, takže možná se znovu podíváme na to, jakou budou mít strukturu, respektive, že to nebude pouze samotný text. To, co vidíte uprostřed, pod tím si můžete představit ten konkrétní očekávaný výstup, jeho znění. To může být obecnější a pro jeho snazší pochopení a práci u vás ve školách jej doplníme nějakými doplňujícími informacemi. Jednou z těch informací bude ilustrativní příklad optimálního výkonu. To si můžete představit tak, že bychom chtěli vám, učitelům a paní učitelkám, usnadnit porozumění tomu, jak se pozná, jak dítě pozná, jak vy poznáte, že dosáhlo té optimální úrovně při zvládání toho očekávaného výstupu. Další důležitá věc jsou postupné kroky k dosažení toho očekávaného výstupu.
To je zase něco, co by mohlo pomoci při zpracování očekávaného výstupu ve škole, ve školním vzdělávacím programu, tedy náznak toho, jak postupně se během třeba let nebo jaké postupné kroky s dítětem ve škole učinit k tomu, aby dosáhlo toho očekávaného výstupu. Pro nás je tohle také důležité proto, že tohle bude základem pro potom tvorbu modelových školních vzdělávacích programů a budeme z toho, z těch postupných kroků i z toho ilustrativního příkladu, z těch ilustrativních příkladů vycházet. Další podstatnou věcí, která je velmi důležitá při té vlastní tvorbě, je zdůvodnění. V tom zdůvodnění si můžete představit, že bude vazba na ta kritéria, která máme nastavená se zadání pro NPI. No a co je ještě podstatné, je úplně kole, a to budeme označovat vazby k jiným očekávaným výstupům, například vazby k očekávaným výstupům klíčových kompetencí nebo průřezových témat a samozřejmě také vazby navazujících očekávaných výstupů, takže co předchází, co navazuje a samozřejmě v některých případech učil jsem fyziku, takže tam je důležité, když ta fyzika navazuje také na nějaké třeba matematické základy, tak by bylo možné některé věci v té fyzice rozvíjet. No a pak tam máte ještě dvě informace. Popis, to je taková škatulka, do které bychom rádi schovali něco užitečného, co tvůrci chtějí sdělit k tomu očekávanému výstupu. No a pak je tam ještě jedna položka, a to jsou ověřovací úlohy. Ty určitě nestihneme udělat hnedka teď při tvorbě rámcového vzdělávacího programu, ale mělo by to být něco, co bude na rozdíl od těch ilustrativních příkladů, od toho, jak se to pozná, už nějakým způsobem standardizované a ve školách vám to může pomoci při posuzování toho, jak děti si vedou při postupném dosahování očekávaných výstupů. Tak to, co je podstatné, je, že ten čtvereček, který je uprostřed tmavý, tedy to znění očekávaného výstupu, to je to, co bude v rámcovém vzdělávacím programu a bude to povinné. Všechny ostatní informace, které vidíte v těch bílých obdélníčcích, tak ty budou součástí metodické podpory, což znamená, že můžete najít i jiné cesty, třeba k dosahování očekávaného výstupu. A můžete si vytvořit také jiné ilustrativní příklady nebo jiné cesty k tomu, jak poznáte, že dítě dosáhlo očekávaného výstupu. To podstatné je, že my z toho budeme určitě vycházet při tvorbě modelových školních vzdělávacích programů a jak řada z vás, kteří nás sledujete dlouhodobě, víte, tak je to něco, ten modelový školní vzdělávací program, co je inspirace pro vás, co není povinné ani doporučené, ale z čeho můžete čerpat inspiraci pro vytváření vašich školních vzdělávacích programů. Tak a teď zase předávám slovo Kateřině nebo Lidii. Tak, já se zeptám rovnou Kateřiny, jestli mám ještě nějaké slajdy, které tady chceme ukázat. Ano, budeme pokračovat. Takže budeme pokračovat. Tak Kateřino, pokračuj. Tak, vždycky na otevření o revizi pro veřejnost se vracíme k otázkám, které nám byly zodpovězeny na minulém setkání, takže já je nasdílím a Kamil na ně odpoví. Jinak ty dotazy najdete také u vlastně záznamu z toho minulého setkání, jsou tam i odpovědi, ale řekli jsme si, že se k tomu ještě vrátíme, aby to bylo zodpovězeno tak, jak se patří. Tak a já jenom pro jistotu dávám link na záznamy otevřeně o revizi do chatu. Aktuálně řešíme umístění na webu z webaři, takže
link budete mít v chatu určitě, abyste to pohodlně našli, pokud budete mít zájem. A já předávám slovo panu řediteli. Tak já ještě, než budeme pokračovat, tak samozřejmě jako obvykle můžete pokládat otázky Lidie, že jo, do slajda, je to tak? Ano, určitě, máte už odkaz v chatu samozřejmě. Tak a já tedy začnu. Některé z těch otázek budou spíš pro Honzu, takže ho poprosím o reakci. Honzo, jsi tady? Ano, jsem tady. Tak se pustíš do té první, nebo ji mám ještě já? No, jestli mi ji přečteš, já jsem připojený přes mobil a úplně dobře nevidím ten text. Tak, takže týká se to zavádění RVPZV do škol. Jak to bude se zaváděním? Pokud první a šestý ročník najde na nové RVP, co zbytek školy? Jo, ta otázka směřuje k tomu, jestli je možné se rozhodnout tak, že třeba celý první stupeň, druhý stupeň, nebo to bude striktně omezené na první a šestý ročník a pak bude postupný náběh po jednotlivých ročnících. Jo, děkuju. Už od začátku vlastně, kdy jsme začali připravovat velkou revizi, tak komunikujeme to, že povinný náběh bude minimálně v prvním a v šestém ročníku, což znamená, že pokud to škole bude dávat smysl, bude to třeba malotřídní škola, prvostupňová, nebo to bude třeba malá, plně organizovaná škola a zvládne tu přípravu pro celý zbytek, pro všechny ostatní třídy, tak může ten náběh zavést na celém i prvním, i druhém stupni, nebo jenom na prvním stupni. Opravdu je to možnost, kterou škola může využít. My chceme zajistit, aby postupně nabíhaly všechny ročníky, tak abychom k nějakému datu mohli říci, že všechny základní školy ve všech ročnících učí podle nového RVP, ale pokud to škole bude dávat smysl, pokud se pedagogický sbor dohodne, že vlastně tu proměnu svého školního vzdělávacího programu udělá najednou, tak samozřejmě to možné bude. To určitě takto od začátku komunikujeme a takto s tím počítáme. Tak a já k tomu tedy možná ještě dodám tu důležitou druhou část té otázky, protože to byla taková v minulém setkání taková velká obava, jak na situaci, kdy ve škole budou dvě vlastně ŠVP, bude reagovat Česká školní inspekce. Tak jestli by k tomuhle nějaké vyjádření jsme tady mohli dát. No, jak bude reagovat Česká školní inspekce, to by měl odpovědět někdo z České školní inspekce. Nicméně ze strany ministerstva školství ten náběh, znovu opakuji, bude nastaven tak, že bude minimálně v prvním a v šestém ročníku, tedy lze předpokládat, že některé třeba velké školy tento postupný náběh budou respektovat a budou takto zavádět nový školní vzdělávací program podle revidovaného RVP a tím pádem i Česká školní inspekce bude muset toto nastavení respektovat. Přiznám se, že organizačně si to nedovedu představit, že to bude asi komplikované, nicméně nechceme žádné škole diktovat to, že bude muset buď to postupně, anebo bude muset nabíhat v celém třeba prvním stupni. Takže necháme to na ní. A tak to z toho musí vycházet i Česká školní inspekce. Tak, děkujeme moc, to je určitě důležitá informace. A já tady vidím zvýšenou ruku paní Martina Škulotétiová. Tam se, jestli to je k tomuto tématu, je, tak možná bychom to mohli vyřešit rovnou, aby jsme se k tomu opět nevraceli. Dobrý den, já jsem k tomu chtěla jenom právě jakoby dodat, že když jsem si dělala, prostě dělám koordinátora ŠVP a nám bylo řečeno, že nemůžou být dva školní vzdělávací programy na jedno. Že vždycky prostě musí platit pouze jeden školní vzdělávací program, pokud nemáme vlastně nějakou specializaci. Jo, tak proto teďka jakoby to jako otázka, jestli lze dva ŠVP, tak to je první věc. A druhá věc, vlastně to je velmi podobné, jako když teďka nabíhala informatika, tak vlastně taky, buď byla postupně, tak vlastně, já nevím, třeba osmáci, devátáci se učili podle vlastně toho starého ŠVP a bylo to ale řešené dodatky různými, vlastně jakoby dodatkem a vlastně fungoval ten
vlastně už nový školní vzdělávací program. Jediné, co jsme řešili, jak to zapisovat na vysvědčení. Jestliže, protože tam je napsáno, podle jakého školního vzdělávacího programu jsou ti žáci vzděláváni, a ve chvíli, kdy jsou vlastně ještě podle jakoby toho starého, tak jak to tedy zapisovat? Jestli osmáci, devátáci budou mít jiný školní vzdělávací program tam napsaný, nebo jak to bude? Tak to k tomu za mě prakticky ze školy. Jo, tak já se na to mohu odpovědět. My samozřejmě v okamžiku nebo před tím povinným náběhem, kdy bude schválený rámcový vzdělávací program, bude nastavováno to implementační období, tak připravíme nějaký jednoduchý a srozumitelný metodický postup právě k těmto případům, jak zacházet se školním vzdělávacím programem, pokud budete mít dvě verze. Je potřeba říci, že ta změna, která nastává nyní, říkáme tomu velká revize RVPZV, je tak velká, že řešit to dodatky nebo dílčími úpravami stávajícího ŠVP asi nebude úplně vhodné a nedovedu si představit práci podle jednoho školního vzdělávacího programu, který by v sobě obsahoval pro některé ročníky, to byste vlastně 4 nebo 5, potažmo 5 let na prvním stupni, ten dokument by bobtnal takovým způsobem, že orientace v něm i pro vás by byla asi jako složitá. Tak za mě prakticky by vycházelo nejlépe, pokud se rozhodnete pro postupný náběh, tak si připravit, nechat stávající školní vzdělávací program pro dobíhající ročníky a postupně upravovat školní vzdělávací program pro ty nově nabíhající ročníky pro RVP. Tím, že školní vzdělávací program schvalujete v pedagogické radě, rozhoduje o něm ředitel školy, ještě ho musíte nechat schválit ve školské radě, tak v tom okamžiku mu můžete přidělit nějaké číslo jednací a můžete si označit ty verze, podle kterých se jednotlivé ročníky budou vzdělávat. V tom asi nevidím problém, pokud na tom vysvědčení bude jasně identifikovatelné, podle kterého školního vzdělávacího programu je ten žák vzděláván a hodnocen. Tak asi tak. A jestli to teda dobře chápu, to znamená, že my bychom mohli si vytvořit pouze školní vzdělávací program zatím jakoby pro 6. ročník a postupně jako tvořit 7., 8. To přece musí být už najednou udělané, ne? Jestli je to jeden dokument. No, samozřejmě, že můžete mít dílčí části, není asi potřeba úplně jako definovat a rozpracovávat výstupy pro 9. ročník, když vás bude čekat tento ročník po 4 letech. Nicméně samozřejmě máte pravdu, že srozumitelnější nebo smysluplnější by bylo ta distribuce očekávaných výstupů a toho vzdělávacího obsahu do všech ročníků, aby bylo zřejmé, že jste na nějaký výstup, nějaký obor nebo na nějakou část nezapomněli. Ale znova říkám, proto mě dává větší smysl, když se třeba škola rozhodne, že bude zavádět na celém prvním stupni, protože ta změna bude komplexní a velká a měla by být komunikována uvnitř celého pedagogického sboru a úplně si dobře nedovedu představit výuku učitelů na druhém stupni, kteří mají třeba učí ve vícero ročnících jeden předmět a pokud bude docházet i k proměně třeba přístupů a pedagogických strategií a metod, tak skoro bych řekl, že je lepší věnovat tu energii a čas tomu, že si tu změnu vykomunikujete v celém pracovním a tu změnu zavedete najednou. Ale znova říkám, nechceme to nikomu diktovat. Každá ta škola by si měla o tomto rozhodnout sama. Ne, mě to samozřejmě dává daleko větší smysl to zavést najednou, protože vlastně tohle to všechno se musí jako přemýšlet najednou. Jestliže máme slučovat předměty, tak musím přemýšlet nad tím, co dám do 6. ročníku, co dám do 7. ročníku a podobně. Mělo by to být návaznost. A jenom jsem se k tomu chtěla zeptat, když ty očekávané výstupy, to je možná na pana Ubra, když ten očekávaný výstup je povinný, jestli ho můžu, tak jak je napsaný v RVP, přenést do toho ŠVP, když je to teda vlastně jakoby očekávaný výstup toho deváťáka nebo páťáka? No, to,
To můžete, ale jde o to, že stejně ten očekávaný výstup je vlastně jako napsaný pro v těch uzlových bodech, to znamená v 5C a v 9C, u těch základních gramotností ještě ve 3. ročníku. A tam stejně bude nezbytné a určitě to budeme mít napsané v nějakých pokynech k vytváření školních vzdělávacích programů ho vlastně rozpracovat. A takže tam tomu určitě, rozumím, ale určitě bude. My už teďka, vlastně, když jsme vytvářeli pro 9. ročník, tak jsme vlastně velmi často narazili na to, že bychom tam klidně vlastně napsali a někdy jsme to tak udělali. Prostě ten očekávaný výstup toho deváťáka a očekávaný výstup páťáka, protože mi to dává jako docela smysl. A pak jsme teprve hledali a šli jsme zpátky teda a vlastně jako jsme dávali, jak se k tomu dobrat. Takže klidně bychom to tam takhle napsat mohli. Děkuji. Já v tom nevidím, že by to takhle nemohlo být. Děkuji. No, a asi je potřeba ještě říci a doplnit velmi důležitou věc, že jako vás úplně v tom nechceme nechat, abyste museli znovu promýšlet jednotlivé kroky k naplnění toho očekávaného výstupu v 5C anebo v 9C, ale že součástí té metodické podpory bude vytvořený vlastně ke každému výstupu budou vytvořeny ty postupné kroky, které vy si můžete použít jako dílčí výstupy distribuované do jednotlivých ročníků. Takže to nebudete muset úplně vymýšlet sami, ale dostanete to rozpracováno třeba v modelových školních vzdělávacích programech, kde se můžete inspirovat a ty postupné kroky vlastně ke každému očekávanému výstupu uvidíte. A nejenom to, ke každému očekávanému výstupu bychom chtěli, nebo zadali jsme NPI, aby byla zpracovaná nějaká ukázka, jak poznám jako učitel, že ten očekávaný výstup byl naplněn. Třeba nějaká ověřovací úloha nebo ilustrace očekávaného výkonu toho žáka, pokud je to výkonový výstup. Jakým způsobem já poznám, že ten žák očekávaný výstup získal, naplnil a na jaké úrovni. Takže i tohleto dostanete k dispozici jako metodickou podporu, nebudete to muset vymýšlet. Mockrát děkuju. Důležité je, že to není povinné, to znamená, je to opravdu inspirace a kdo bude jako ten postup, má zkušenosti jiné a ta cesta vede někudy jinudy, ale dosáhne se toho očekávaného výstupu, tak samozřejmě si může tu cestu napsat i jinak. A ještě Honza mluvil o těch ilustracích, tak samozřejmě to pod tím si nemusíte představit jenom konkrétní úlohu matematice nebo nějakou konkrétní otázku, ale může to být i nějaký popis reakce toho dítěte nějaké konkrétní situaci, kterou navozuje učitel. Prostě těch představ, jak se to pozná, může být víc než jenom nějaká konkrétní otázka nebo konkrétní úloha. Tak a já se omlouvám, jak možná k tomuhle ještě dodám rovnou jeden dotaz ze slajda, protože on s tím souvisí, tak aby jsme to mohli nějakým způsobem uzavřít. Kdo v praxi, na kterých školách a jak dlouho ověřil ony zmíněné postupné kroky k dosažení? Není to jen přání autorů? Takže byly tyto postupné kroky nějak ověřovány, případně jak? To je asi otázka na Kamila. No, tak postupné kroky především ještě u řady těch očekávaných výstupů nejsou dotažené nebo nejsou doladěné, takže oni ještě nejsou připravené, ale to ověřování na školách předpokládáme, že by šlo maximálně v prvním nějakém náběhovém roce, ale to vyzkoušení a otestování předpokládáme právě ve chvíli, kdy budeme připravovat modelové školní vzdělávací programy. Protože modelovým školním vzdělávacím programům chceme kromě těch lidí, které teďka připravují ty očekávané výstupy, protože tam ten přenos té zkušenosti je důležitý, tak chceme najít školní týmy a společně s nimi ověřovat jestli a zkoumat, jestli ty navržené postupné kroky, respektive školní výstupy v modelových školních vzdělávacích programech jsou vůbec reálné a realizovatelné. Tak byl tady k tomu dotaz. Jestli můžu ještě doplnit, samozřejmě, že si nikdo nemyslí, že ty postupné kroky, které budou
A znovu opakuji, součástí té podpory, nikoli v závazného RVP, ale podpory k dosažení očekávaných výstupů, že budou vymyšleny zcela ideálně pro všechny žáky a pro všechny základní školy. Je to inspirace a pomoc pro to, abyste jako školy to nemuseli vymýšlet od samotného začátku, tak jak se to dělo vlastně před 15 nebo více jak 15 lety. Určitě oceníme, nebo mluvím za NPI, ale určitě oceníme, pokud budeme dostávat zpětnou vazbu o tom, že ta metodická podpora má smysl, dává vám smysl, je srozumitelná a vede k tomu, k čemu vést má, to znamená k naplnění očekávaného výstupu. A pokud ne, tak určitě budeme stát o to, abychom tu zpětnou vazbu dostali. Takže udělá, myslím, NPI vše pro to, aby se svými didaktiky a s kolegy i z praxe, kteří jsou v pracovních skupinách, ty postupné kroky formulovalo užitečně, ale žijeme v reálném světě a určitě bude potřeba si odříct, jestli to tak prostě je. To je důvod, proč v těch našich minitýmech, které vytváří očekávané výstupy, nejsou jenom didaktici z vysokých škol a naši didaktici, ale jsou tam také právě paní učitelky a páni učitelé ze škol. Tak můžeme ještě rovnou zodpovědět otázku, na kterých školách budou ta metodická podpora ověřována. Jestli máte nějaký vybraný okruh škol, kde to bude ověřováno, nebo kde bude docházet k ověřování? To zatím vybrané nemáme. Já jenom vím, že čas od času se objeví paní ředitelka nebo pan ředitel, který o to zájem má. Já vím zatím konkrétně o dvou, ale zatím jsme je nevybírali a co je podstatné, v této fázi vstoupí do hry projekt IPS Curriculum, takže tyhle věci budeme koordinovat ještě i s ním, protože právě z jeho prostředků se příprava modelových školních vzdělávacích programů bude vytvářet. Tak, takže momentálně pan ředitel ví o dvou školách, což doufám, že by mohla být odpověď tady na otázku, takže autoři ještě nic neví, takže víme o dvou. Tak, tím tuto otázku odesílám a jestli pan Jiterský k tomu chce ještě něco dodat a případně se asi posuneme na další téma. Ano, zazněla tady důležitá informace, která by neměla zapadnout. A to je IPS Curriculum, velký projekt, který by měl pomoci hladčí implementaci té změny, tedy zavedení nového RVP do praktické výuky do jednotlivých škol. Jedná se o projekt, který nebude vytvářet jenom nějaký papír a nějaké metodické listy nebo metodické příručky, ale bude se skutečně jednat o fyzicky realizovanou pomoc v jednotlivých sborovnách, kde budou pracovníci NPI a jim najímaní odborníci pomáhat sborovnám nejenom v tvorbě školního vzdělávacího programu, ale také v jeho vyhodnocování a zavádění do výuky. Takže i to je prostor pro to, abychom dostávali zpětnou vazbu o tom, zdali formulace očekávaných výstupů a postupných kroků vede k naplňování těch cílů. Takže nebude to jenom ten papír, to je důležité zdůraznit. Tak, aby jsme dodrželi nějaký ten čas, který chceme věnovat jednomu tématu, tak já bych možná přišla tady na další skupinu otázek. Ano, moment, ale já jsem si uvědomila, že na druhém slajdu je otázka, která se na přípravu EŠVP váže, a to je, to jsou tady ty otázky k inspisu. Tak jenom skočím a vrátím se pak k těm učebním materiálům. Tak jestli si můžeme zodpovědět tady ty otázky, kdy bude hotová nová verze INSPIS, zůstane možnost nevytvořit EŠVP v INSPISu a pak je tam ještě provazba s CERMATem. Tak já možná, Honzo, začnu. Samozřejmě je to otázka zase na Českou školní inspekci, ale protože vedeme jednání přípravná o tom, jak ty všechny věci skoordinovat, tak ta informace z České školní inspekce je taková, že jsou
připraví ten zásadní modernizovaný INSPIS do jednoho roku od schválení rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Je to z toho důvodu, že budou vyhlašovat výběrové řízení a k tomu výběrovému řízení už potřebují mít v podstatě dokončený a potvrzený rámcový vzdělávací program. Takže do jednoho roku od rámcového vzdělávacího programu. A zůstane možnost netvořit EŠVP v INSPISu? Ano, to se od začátku koncipovalo tak, že je možnost využít systém pro tvorbu školního vzdělávacího programu, možná bychom se mohli u toho trošku zastavit. A dokonce ten systém, ve kterém na NPI připravujeme očekávané výstupy a vůbec celý rámcový vzdělávací program, bude mít takový výstup, že když nějaká privátní firma bude chtít připravit nějakou alternativu k INSPISu, tak bude moct ty informace převzít a vytvořit je. Záleží na její aktivitě, ale chceme určitě, aby ten systém pro tvorbu školních vzdělávacích programů byl také bezplatně k dispozici školám a na to se připravuje Česká školní inspekce se svým INSPISem. Tak a pak je tady ještě ta otázka k Cermatu, jestli probíhají v tuto dobu už jednání s Cermatem a ohledně jednotné přijímací zkoušky. Tak já k tomu asi mohu říci, že pan ředitel Krejčí, ředitel Cermatu, je členem vedení sekce 2, chodí na gremiální porady a revizi sleduje takřka v přímém přenosu, to znamená průběžně jsou s ním konzultovány jednotlivé kroky, jednotlivá nastavení. Určitě i proměna přijímacího řízení, přijímací zkoušky se dostala mezi strategické priority ministerstva školství. To znamená, určitě jste zaznamenali, že v první fázi se jedná o nějakou formální stránku přijímacího řízení, které bude digitalizováno, aby se podávání přihlášek zjednodušilo, ale i obsah přijímací zkoušky a její forma musí navazovat na závěry revize. To znamená to, k čemu dojdeme v rámci úpravy rámcového vzdělávacího programu, na to musí navazovat, pokud budeme mít jednotná přijímací zkouška, tak, aby ověřovala skutečně to, co RVP zadává jako rámec, aby se nemíjely vlastně tato dvě zadání, protože by tím vzniklo jiné kurikulum, to, které popisujeme v RVP a to, které se promítá do školních vzdělávacích programů a to, co se reálně ve škole učí jako příprava na přijímací zkoušky. Takže ano, o té změně mluvíme, komunikujeme, máme ještě nějaký krátký čas na to, abychom tu změnu připravili, ale určitě to je téma, kterým se intenzivně vedení MŠMT zabývá. Tak já ještě bych přece jenom zareagoval, protože, a teď se omlouvám, protože možná zkomolím vaše jméno, paní Škultésová, která se ptala před chvílí. Škultésiová, jo. Já se omlouvám. Ale to nevadí, říkejte mi Martinovo, no to je lepší. Omlouvám se, ale vy jste se ptala vlastně, že jste ptala se na to stahování toho očekávaného výstupu do svého školního vzdělávacího programu a tady ten systém, který chceme, aby na České školní inspekci nebo někde jinde vzniknul, tak ten by měl zabezpečovat právě to, že v podstatě si budete ten svůj školní vzdělávací program moct sestavovat jako Lego, prostě si přetahovat kostičky z jednoho místa do druhého a stejně vlastně bude vám k dispozici ten modelový školní vzdělávací program s jeho školními výstupy a pokud se vám něco z toho bude zdát dobré, tak si to zase vezmete a použijete si to do toho svého školního vzdělávacího programu. A kolegové se mě ptali, jestli by tam šel nahrát ten nový, který vlastně jakoby teďka tvoříme, který vlastně teďka už je pro nás jako vymazlený,
jestli jako, abychom z toho mohli to, co si myslíme, že bude dobré, jestli bychom z toho to mohli použít. Abychom to nemuseli psát úplně zase otočovat. Aha, tak to, tohle je otázka opravdu na Českou školní inspekci. Ono, je to úplně logické, tak jak o tom mluvíte, tam spíš jde o to, jak to bude moci být technicky propojitelné z toho, co vytváříte teď, na to, co vlastně bude potom. Protože ono no, by my to vytváříme v InSpisu, takže jestli by byla nějaká jiná verze InSpisu, jestli by to bylo jako propojitelné. Určitě to předáme, ale jde o to, že možná ten nový software bude natolik odlišný, že já nemůžu teď říct, zda to opravdu programátorsky prostě zvládnou, přetahat sem a tam, respektive to propojení udělat tak, aby to bylo přímo proto propojitelné. Co si dokážu představit, ale nechci mluvit za Českou školní inspekci, je minimálně mít možnost si to tahat z jedné části do druhé. Ale opravdu bych tomu nerad sliboval něco, co čemu jednak úplně nerozumím programátorsky a co je opravdu v kompetenci někoho jiného. Jestli to můžu doplnit nebo na to reagovat, také nebudu mluvit za Českou školní inspekci, ale můžu říct, co je vlastně v tom zadání, co bychom chtěli, aby se v rámci toho nového systému odehrávalo a dělo. Gro vaší práce při tvorbě školního vzdělávacího programu by měla být spolupráce a diskuze uvnitř pedagogického sboru. Ta administrativní zátěž pro sepsání, přepsání nebo vytvoření toho samotného dokumentu by měla být minimalizována tak, abyste mnohem víc energie a času věnovali do těch diskuzí o tom, co bude vlastně obsahem a základem vaší práce ve škole a jakým způsobem budete naplňovat rámcový vzdělávací program. Takže ta úprava toho systému má vést k tomu, aby vám vaší práci se školním vzdělávacím programem ten systém usnadňoval a ne, abyste seděli u počítače hodiny a psali slohová cvičení o tom, o čem jste hodiny a hodiny vedli nějakou diskuzi. Aby to technické řešení sepsání školního vzdělávacího programu vám zabralo pokud možno co nejméně času a mohl ho udělat třeba někdo zdatný v IT na základě instrukcí, kterému jako závěry ze svých jednání pedagogického sboru dáte. To je v zadání a tak to bychom chtěli, aby ten systém pracoval. Jo, já teda nevím, jak velké změny budou, ale já musím říct, že nám teda InSpis neskutečně pomohl právě k tomu, že vlastně tím, že tam je ten rámcový vzdělávací program a my můžeme překlapávat vlastně z jednotlivých ročníků a hledat to. Takže my jsme tvořili s InSpisem. Jo, rozumíte mi, že vlastně, že jsme to nemuseli psát dvojmu, abychom my něco teda vymýšleli a pak to někdo přepisoval, ale my jsme společně, pojďme, tady máme tady ten výstup, jak se k němu dostaneme, do jakých předmětů to dáme a jak to, jo, takhle jsem to myslela, no. Tak já ještě k tomu řeknu, my máme 22. září pravidelnou schůzku s Českou školní inspekcí na toto téma, takže já určitě tohle tam předám a pan Wagner tady psal, že by to programátorsky neměl být problém, tak já předpokládám, že z toho stávajícího RVP je snadná cesta k tomu novému. Tak a já možná tady děkuji a přidám tady ještě dotaz ze slajda, ten tam přibyl hned ze začátku v souvislosti s tím, co jste, pane řediteli, tady představoval vlastně očekávané výstupy a jejich součásti. A je tady dotaz, zda budou tyto nové změny reflektovány v InSpisu, aby bylo možné tvořit ŠVP na této platformě, takže předpokládám, že odpověď je ano. Ano. Takže máte to potvrzeno i pana ředitele. Já jsem mluvil o tom rozhraní, tak to rozhraní samozřejmě nebude přenášet jenom to samotné znění toho očekávaného výstupu, ale i vlastně celou tu podporu, která k tomu půjde. Takže inspekce bude mít k dispozici vlastně všechno a do budoucna uvažujeme i o tom, jak postupně bude vznikat i metodická podpora k tomu, jak vlastně s těmi novými očekávanými výstupy ve třídě pracovat. Takže i tohle to všechno propojíme tak, aby jste měli pocit,
že pracujete vlastně v jednom prostředí, které vám pomáhá nejen si sestavit ten modelový školní vzdělávací program, ale ve kterém najdete i nějaké další inspirace k tomu, jak si s ním poradit. Tak, já děkuju a poprosím Kateřinu, jestli bychom se mohli vrátit na tu předchozí stránku a vlastně k tématu učebnic. Jak jsou, budou vysoké školy informovány o projektu Škola hrou, o zapojení oborový didaktiku a co konkrétně budou didaktici konat. Tak možná, já teda nevím, jestli by možná nebylo jenom v jedné, ve dvou větách třeba říct, co vlastně projekt Škola hrou je, pokud by se někdo úplně neorientoval. A potom tady otázka, jak budou vysoké školy informovány. Tak Honzo, pustíš se do toho, mám začít já. Můžu řeknu jednu větu. Projekt Škola hrou je velký projekt, takzvaný integrovaný projekt ostatní, který má za cíl zase vytvořit školám kompletní metodický materiál pro jednotlivé výukové lekce na půdorysu třech modelových školních vzdělávacích programů. Tedy prakticky, pokud se nějaká škola rozhodne pro to inspirovat se nebo vzít si modelový školní vzdělávací program, které budou zpracovány ve třech variantách, tak na tyto tři modelové školní vzdělávací programy chceme vytvořit kompletní sadu lekcí na celý vzdělávací obsah základního vzdělávání. Aby tedy, když si škola ten školní, modelový školní vzdělávací program vybere, tak aby měla k dispozici i kompletní přípravy na jednotlivé vyučovací lekce, na jednotlivá témata, na naplňování očekávaných výstupů, které si bude moci dále upravovat a pracovat s nimi. Kompletní lekce, tedy ve smyslu jak učebních materiálů, tak i metodických materiálů k tomu, jak s těmi učebními materiály pracovat. To je projekt Škola hrou a jak se o něm vysoké školy dozví, určitě počítáme s tím, že v okamžiku, kdy doformulujeme výzvu pro tento projekt, která vlastně jejíž formulace je zdržena tím, že čekáme na přesnou strukturu těch tří modelových školních vzdělávacích programů, abychom tu výzvu mohli napsat co možná nejpřesněji, tak v tom okamžiku budeme informovat všechny vysoké školy, školy připravující učitele pedagogické fakulty, aby se do toho projektu mohli zapojit. Bude ta výzva samozřejmě zveřejněna standardním způsobem. Tak já děkuji. Tak a pak je ještě tam otázka, ta otázka. Je, co konkrétně budou didaktici konat. Takže příprava teda těch metodických materiálů předpokládám, nebo ještě něco jiného. Takže tak, tady k tomu teď didaktici, pokud se týká vysokoškolských didaktiků, možná nějakých ještě dalších expertů pro natvorbu učebnic a lidí z praxe, tak ty předpokládám, že budou spolupracovat s těmi nositeli jednotlivých projektů, ale já jsem to pochopil i tak, že ta otázka může být na třeba zapojení Národního pedagogického institutu České republiky a tady zase vstupuje do hry projekt IPS Curriculum, podpora kurikulární práce škol a v něm se počítá s lidmi, s týmy, které budou, řekněme, posuzovat výstupy těch dílčích projektů Škola hrou a budou monitorovat a dávat zpětnou vazbu k tomu, zda ty produkty, které vznikají, jsou v souladu s rámcovým vzdělávacím programem a s cíly, se kterými byl připravován. A tady předpokládám, že v těch skupinách budou také naši oboroví didaktici a další lidé z území a předpokládám, že i vysokoškolští didaktici. Samozřejmě tady bude složitější to obsazení, protože nechceme dopustit, aby docházelo k nějakému konfliktu zájmu. Tak, tady se jenom v chatu, teda ve slajdu objevil k tomu dotaz, jak mohou tvořit metodický materiál učitele z pedagogických fakult, kteří nikdy neučili, tak
že jsou to pouze teoretici, tak... Jo, no, pokud vím, tak někteří vysokoškolští didaktici také učí, ale do toho se teď nechci pouštět, ale především je důležité, že já nepředpokládám, že by nějaké konzorcium nebo seskupení vysokých škol šlo do takového projektu, aniž by si, řekněme, nasmlouvali, aby si zajistili také praktiky ze základních škol, tak aby to, co budou vytvářet, přímo se dělo na ty praktické, reálné zkušenosti, které máte vy ze školních tříd. Tak, já děkuju za odpověď. A přesuneme se tady možná na téma učebnic, zda již byla skutečně naslibovaná schůzka s nakladateli. A případně, jestli k tomu nějaké zajímavé informace. Tak já bych možná asi stručně, proběhly dokonce už dvě v mezidobí, protože od toho minulého setkání jsme se sešli ještě jednou. Za sebe bych řekl, že nakladatelé deklarovali svůj zájem vytvořit kvalitní učebnice. Mluvili jsme o tom, jaké jsou pro ně důležité podmínky, časové, ekonomické a další. A na té druhé schůzce jsme řešili také doložkování, to teď asi nebudeme rozebírat, ale to, co je podstatné, oni samozřejmě logicky potřebují také informace o tom, jak se vyvíjí práce na rámcovém vzdělávacím programu, takže jsme se dohodli jednak na tom, že se budeme scházet pravidelně, čehož důkazem je právě ta druhá schůzka a také na nějakém formě jejich přístupu k tomu, jak se budou postupně vytvářet očekávané výstupy. Tak a Honza možná chce ještě něco doplnit. Jenom doplním vlastně i souvislost s tím předchozím dotazem ohledně toho náběhu, jestli pouze v prvním a v šestém ročníku, anebo můžeme v celém. Je třeba počítat s tím, že vznik nových učebnic, pokud rámcový vzdělávací program skutečně dozná velké změny, tak není úplně jednoduchá záležitost a nestane se to během půl roku nebo jednoho roku. Takže je třeba počítat i s tím, že pokud se jako škola rozhodneme aplikovat nový rámcový vzdělávací program do svého školního vzdělávacího programu pro celý třeba první stupeň, že může nastat situace, že nebude k dispozici úplně kompletní sada všech učebnic, které aktuálně na trhu jsou, ale že třeba ten výběr bude trošičku složitější, protože, jak říkám, příprava nové učebnice a nové řady si vyžádá nějaký čas, právě i třeba díky tomu, že ty učebnice většina nakladatelů ověřuje u konkrétních škol, u praktiků a ten proces skutečně trvá delší dobu. Takže to jenom je potřeba dát do souvislosti, ale potvrzuju to, co říkal Kamil, nakladatelé mají velký zájem na revizi spolupracovat a vlastně podpořit revidované RVP kvalitními učebnicemi, což považuji za jednu jako z hlavních podmínek tomu, abychom nové RVP dostali do praxe, pokud možno co nejlépe. A já bych si dokonce tipnul, že jsou možná i mezi námi někteří zástupci. Tak, já děkuju za odpovědi, za komentář a máme tady k tématu učebnic a materiálu ještě jednu otázku. Množství z nich odporuje kompetenčnímu modelu, nepodporují batelskou výuku, konstruktivismus. Jak bude garantována kvalita nových materiálů? Tak na to jsme také mysleli. Právě zase už tady dneska po třetí nebo možná po čtvrté skloňujeme projekt IPS Curriculum. V rámci toho projektu se počítá s tím, že se zaměří právě na metodické materiály, které vznikly v minulých letech, v minulých projektech a smyslem nebo cílem toho projektu je posoudit 3000 materiálů právě z pohledu toho, jak vyhovují či čem nevyhovují
tomu novému pojetí kurikula. Takže zase je tady zapojení projektu IPS Curriculum a zase spojení didaktiků s učiteli z praxe při posuzování těch materiálů. Tak a já se omlouvám, ale ještě tady možná jsem zaregistrovala jednu otázku v chatu k učebnicím. Zda platí, že nové učebnice budou pouze v digitální podobě? Tak, myslím, že akce je jasná. No, jako všichni sledujeme vývoj, Honza určitě na to bude reagovat, ale jenom jednu větu. Všichni sledujeme vývoj kolem sebe a je jasné, že směr k té digitální podobě tady je zcela jasný, ale není to tak, že by prostě ty učebnice někdo předepisoval, že mají být pouze v elektronické podobě. Tak. Přesně tak, nic takového se neplánuje. Ano, rádi bychom, aby vznikal učební materiál a materiál, který je možný použít ve výuce také v digitální podobě, aby byl volně šiřitelný, aby byl volně ke stažení, to určitě ano, ale rozhodně není plánováno, že by někdo někomu nařídil, že budou vznikat pouze digitální učebnice. Jsou prostě jsou věci, které zvláště na prvním stupni jinak než s papírem nedáte. Tak, já doufám, že jsme klidnili všechny a poprosím Kateřinu, jestli by nám mohla přejít na další slide. Tak otázka, jestli máme jakékoliv informace k revizi RVPPV a kde jsou uveřejněné. Tak, rámcový vzdělávací program pro předškolní vzdělávání vzniká víceméně souběžně s rámcovým vzdělávacím programem pro základní vzdělávání. Já vím, že kolegyně a kolegové mají připravený, řekněme, takový předstupeň první verze. To, co je velmi důležité a čím se teď hodně zabýváme na Národním pedagogickém institutu, je provázání všech těch rámcových vzdělávacích programů. Takže takovou spojovací linií budou klíčové kompetence a hledáme i nějaké společné vyjádření těch rámcových vzdělávacích programů z pohledu jejich formy. Takže rámcový vzdělávací program pro předškolní vzdělávání se připravuje souběžně a tak, jak vlastně byly připravené hlavní směry pro základní vzdělávání, tak tím doma, řekněme, takovou určující roli v charakteru těch rámcových vzdělávacích programů, tak je právě základní vzdělávání. Takže pracujeme na souladu obou těchto rámcových vzdělávacích programů a samozřejmě nejen jich, ale víte, že vlastně připravujeme nebo uvažujeme o tom, jak inovovat oborovou soustavu středních odborných škol, s tím bude souviset také, budou souviset rámcové vzdělávací programy pro jednotlivé obory a také zahájíme brzy přípravu rámcových vzdělávacích programů pro gymnázia a všechny tyhle programy chceme, aby byly rozumně provázané a to tak, aby prostě dítě, které nastoupí ke svému rozvoji v mateřské škole, aby procházelo takovou ucelenou soustavou, která pomáhá jeho postupnému vývoji a řekněme později postupné specializaci, tak jak si bude vybírat oblast svého zájmu potom do vzdělávání třeba na vysoké škole, respektive k svému pozdějšímu uplatnění. Tak a máme tady další otázku nebo téma, co se týče hodnocení. A s jakým hodnocením se počítá u žáků prvních tříd a o kdy?
Takže předpokládám, že to je otázka na to, zda bude pouze ústní, nebo jestli budou dostávat stále jedničky. Tak. To je oblíbená Honzová ano. otázka. Pan Jitrský se není těšil, on se usmívá. Jo, je oblíbená, ne? Děkuji za ten dotaz. My jsme teď v nějaké fázi přípravy dlouhodobého záměru rozvoje vzdělávací soustavy, v rámci kterého navrhujeme, aby v tom implementačním období, ve kterém ten dlouhodobý záměr bude realizován, což je období 23 až 27, pokud ho vláda schválí, tak abychom v tomto období připravili změnu hodnocení v prvních třech ročnících základní školy. A to směrem ke zrušení klasifikace, tedy k tomu, aby se v prvních třech ročnících neznámkovalo, ale hodnotilo se průběžně formativně a na vysvědčení buď to pomocí slovního anebo kriteriálního hodnocení, které má také jisté formativní prvky. Takže tuto změnu navrhujeme, pokud vláda dlouhodobý záměr schválí, bude procházet ještě mezirezortním připomínkovým řízením a vnitřním připomínkovým řízením na ministerstvu školství, tak pro tuto změnu samozřejmě opět budeme připravovat nějakou metodickou podporu tak, abychom zase nerozhodli něco, co vy budete muset bez jakékoliv podpory uvést do praxe a do života. Takže ano, plánuje se tato změna, doposud dlouhodobý záměr schválen není, ale je tam navrženo zrušení klasifikace v prvním až třetím ročníku prvního stupně základní školy. A můžu se teda zeptat, jestli je nějaká představa od kdy, protože to je otázka, která vždycky tady padne, tak... Tak vzhledem k tomu, že to je dlouhodobý přibližně. Záměr na roky 23 až 27, tak řekněme, že nejdéle v roce 2027 by měla proběhnout nějaká příslušná legislativní úprava, tedy úprava vyhlášky, úprava školského zákona, která tuto změnu zavede. Tak můžeme říci, že ten zákon a vyhláška mohou mít odloženou účinnost, tak řekněme třeba od září 2028 by ta změna mohla platit. Ideální za mě by bylo, kdybychom to zvládli souběžně se zavedením nového RVP, ale předpokládám, že to tak úplně jednoduché nebude, když se podíváte na to, jak probíhá legislativní proces v České republice. Ta změna je velká, je významná, bude určitě potřeba jí hodně dobře komunikovat i nejenom směrem k učitelům, ale i k rodičům a k veřejnosti, protože máme nějaký zažitý stav dlouhodobě a nebude úplně jednoduché ten stav změnit. Takže toho jsme si vědomi, nicméně rádi bychom tuto změnu v průběhu toho období platnosti dlouhodobého záměru připravili a následně zavedli. Tak já jsem si všimla, že se hlásila paní Škutétyová, tak nevím, jestli k tomuto tématu něco. No, já jsem jenom chtěla, jestli by tam nešlo, nebo takhle, jestli, protože my to máme zatím na dobrovolnosti, my jsme to vyzkoušeli na škole a prostě zatím většina rodičů prostě tam tu jedničku na vysvědčení chce a vlastně i ty děti, protože prostě v tom systému jako vyrůstaly a tak dál. Hodnotíme formativně, ano, ale na konci, na tom vysvědčení si rodiče mohou vybrat, zda tam chtějí nějaké slovní hodnocení anebo jedničku. Jestli třeba neuvažovat i o tomhle jako možnost toho rodiče si vybrat. Nebo jestli to bude striktně prostě dané, prostě do třetí třídy neuvidíte známku. No, samozřejmě je to jedna z variant, která je diskutována, do jaké míry to bude striktně nařízeno a do jaké míry necháváme na výběr, a teď na výběr rodičům nebo na výběr škole. Je to samozřejmě věc, kterou je potřeba důkladně projednat, probrat, odborně díváme se do zahraničí, děláme si průzkum toho, kde se hodnotí známkou v prvních ročnících a patříme mezi jedny z posledních zemí, třeba okolo nás, kde se v prvním ročníku hodnotí známkou. Takže ten trend skutečně je k tomu
hodnotit formativně, kriteriálně, slovně, tedy popisovat, co ten žák skutečně zvládl, kde jsou jeho případné rezervy, na jakou úroveň byl rozvinut jeho potenciál a jaká jsou doporučení pro to další období. A já si třeba, že vás přerušu, já si třeba toho dokážu spíš představit právě u starších žáků, kteří už rozumí těm slovům. Upřímně prvňáček, který tam dostane nějaké kriteriální hodnocení, tak on tomu prostě nerozumí. On tam prostě nevidí to jako, jo, ve chvíli vidí tu jedničku, tak fajn, snažil jsem se, dostal jsem jedničku. Ale on těm přesně, když tam tvůj potenciál je výborný a jako on nerozumí slovu potenciál. Samozřejmě by se to psalo trošičku jinak, ale tomu prvňáčkovi to třeba jako neřekne tolik jako ta známka. A teďka nejsem pro známky, jenom jako říkám, co mě napadá, proč, co mi říkají rodiče, proč chtějí radši tu známku než to slovní hodnocení. Jo, rozumím tomu, to je na velkou debatu, kterou asi tady nezvládneme v rámci otevřeně o revizi a můžeme si k tomu třeba dát nějakou separátní diskuzi a schůzku a velice rád se jí budu účastnit. Řeknu jenom velmi krátce. Známka hodnotí nějaký aktuální stav a velmi těžko popisuje třeba ten progres, který ten žák udělal za to pololetí. Pokud chcete ohodnotit to, kam se ten jednotlivý žák posunul, tak a dáte-li známku, tak vždycky se dostanete do situace, kdy vážíte mezi tím, jestli tento žák si tu jedničku zaslouží, protože splnil očekávaný výstup, ale vlastně se vůbec neposunul. A tento žák, přestože udělal obrovský pokrok, ale nedosáhl úplně z toho 100% očekávaného výstupu, tak má dostat dvojku nebo trojku. Neměl by dostat nějakou zpětnou vazbu o tom pokroku, který za ten rok udělal. A já nehodnotím, jestli to je jedna nebo dva. Já jenom popíšu ten pokrok. To je třeba výhoda slovního hodnocení, kdy můžete, vlastně nemusíte porovnávat žáky mezi sebou, ale každému dáte přesně tu zpětnou vazbu o tom, jaký vzdělávací pokrok za to hodnocené období udělal. A to je mnohem přínosnější pro to další učení toho dítěte, než to, že mu řeknu, no dvě, jako udělal si obrovský pokrok, udělal si spoustu práce nad rámec svých možností, ale nedosáhl si. Tak, no mě o tom přesvědčovat nemusíte, já jsem jako zastánce, ale jenom, že to, co slyším já z řad rodičů, obráceně, ano, že prostě ano, ten Honzík ano. Tomu prostě nerozumí. Tak. Tak a tady se hlásí pan ředitel Ubr. Jo, já paní Růžičková se omám, jenom řeknu jednu větu, paní Škutésiová krásně řekla, že vlastně ti rodiče chtějí vidět tu jedničku, jo, ale chtějí vidět trojku. A co jim to řekne? Tak a paní Růžičková se tam taky chvíli hlásila, taky všemi možnými prostředky, tak jestli k tomu chce něco ještě říct, tak určitě máte možnost, než přejdeme na další téma. A klidně můžete, a už se asi zadaří. Musíte si zapnout mikrofon, ale. Tak když tak nám to napište do chatu. Je tam nějaký technický problém asi. Tak, je tady další otázka a to je, zda bude konstruktivismus jediným způsobem výuky. Tak on to chceš k tomu? Já teda, proč ne? Proč ne? Určitě to nebude zadáno v rámcovém vzdělávacím programu, protože rámcový vzdělávací program dává nějaký rámec obsahu a podmínek, za jakých se má ve škole to vzdělávání odehrávat a jakým způsobem a co má být napsáno ve školním vzdělávacím programu, tedy jakým způsobem má být napsán školní vzdělávací program. Co se týká metod, tak už žijeme v době, kdy pedagogických přístupů, strategií a metod máme tolik na výběr, že svázat školy jasně určenou metodou pro výuku prvopočátečního čtení a psaní, anebo matematiky, anebo přírodních věd, badatelská výuka. Moc bychom si to přáli, aby to tak bylo,
ale nejsme na to podle mě jako úplně připraveni. To znamená, popíšeme ty metody, dáme školám k dispozici, znovu opakuji, modelové školní vzdělávací programy a další podpůrné materiály, které pomohou těm školám podívat se na všechny metody, které povedou k naplňování očekávaných výstupů. Ale vždycky je potřeba ctít nějakou pedagogickou svobodu a zodpovědnost jednotlivých škol a pedagogů. Ministerstvo školství ani NPI nemůže nést zodpovědnost za to, jak učí konkrétní paní učitelka v Horní Dolní. Ale má vytvářet rámec a podporu pro to, aby ta výuka byla kvalitní. A máme dávat dopomoc k tomu, aby se tak dělo. A máme samozřejmě nějaký kontrolní mechanismus, aby v případě, že se tak neděje, tak abychom na to mohli školy upozornit a zase jim dát nějakou podporu k tomu, aby ta výuka třeba byla lepší. Ale předepisovat jednotlivé metody, byť konstruktivismus je skvělá věc, v té fázi určitě nejsme. To bychom asi nadělali víc škody než užitku. Za mě. Tak, pane řediteli, chcete k tomu něco dodat, nebo... No, já to jen potvrduji, že ani NPI nebude nařizovat nějakou konkrétní jednu metodu, která se má používat, nebo ani dvě, ani tři. Výborně. Tak a poslední otázka, zároveň druhá nejoblíbenější otázka pana Jeterského. Můžete mi ještě jednou objasnit, cizí jazyky budou dva nebo jeden? Lívie, tuto otázku si vždycky s panem Jeterským dělíme. No, ale jeho je to oblíbená. Není to moje úplně oblíbená otázka, protože s tou otázkou žiji už 2 roky, ale musím zopakovat to, co stále platí, a to je hlavní směry revize RVP a zadání. Zatím nemáme žádné jiné rozhodnutí o tom, že by ten návrh zněl jinak, tedy stále platí to, že bychom chtěli a navrhujeme, je to popsáno v hlavních směrech, že školy budou mít povinnost nabízet další cizí jazyk, ale žáci mají možnost si ten další cizí jazyk nevybrat. Rovnou řeknu, že nepředpokládáme, že tím dojde k propouštění učitelů cizích jazyků, protože když si nějaký žák ten další cizí jazyk nevybere, tak to neznamená, že se ta výuka úplně zruší. To pouze v případě, že by si nikdo z té třídy nebo minimálně třeba 5 nebo 6 žáků, méně než 5 nebo 6 žáků si ten jazyk vybralo. Takže nepředpokládáme, že to bude mít vliv na nějaký počet úvazků učitelů cizích jazyků. Rozhodně si nemyslíme, že to bude mít vliv na úroveň vzdělanosti dětí v České republice v otázce cizích jazyků. Budeme rádi, když každé dítě do patřičné úrovně ovládne minimálně jeden cizí jazyk a rádi bychom podpořili výuku dalších cizích jazyků a nejenom jednoho, ale u těch dětí, které proto mají vlohy, které o to mají zájem a pro které výuka mnoha cizích jazyků je přínosná a smysluplná. Takže stále držíme to zadání, škola povinně nabízí, tedy vytváří podmínky pro výuku dalšího cizího jazyka, minimálně jednoho, ale žák si ho nemusí vybrat. Tak a já k tomu pravidelně doplňuji ještě, co to znamená pro nás, kteří tvoříme očekávané výstupy a popisujeme vzdělávací obsah, tak z našeho pohledu je to stále o tom, že škola je povinná nabízet další cizí jazyk, takže my vytváříme tu podporu, respektive ten popis obsahu, tedy očekávané výstupy s tou podporou, o které jsem mluvil, bez ohledu na to, zda to je ta povinná nabídka, nebo zda by někdy v budoucnu byl ten další cizí jazyk opět povinný. Tak, já děkuji a já rovnou ještě možná tady přejdu do slajda, kde máme taky dotaz ještě vlastně k tomu minulému otevřeně o revizi. V odpovědích je uvedeno, že společný základ nebude stačit na to, aby se žák dostal na školu s maturitou. Co bude tedy stačit a kde to v RVP najdeme? Nebo najdeme?
Chceš, Kamila, začít? No, možná začni ty, já potom mám k tomu taky něco, nebo v RVP přímo, tak jak jsem vám představoval očekávaný výstup, tak tam najdeme, co je škola v rámci společného základu povinna rozvíjet s dítětem. A to, co bude v té okolní metodické podpoře, tam nebude jenom ta jedna úroveň, řekněme ta optimální, ale budou tam ještě další úrovně. A my nesměřujeme k tomu, aby všechny děti odešly ze základní školy se stejnou úrovní. To není smyslem tohoto rámcového vzdělávacího programu a té úpravy, kterou připravujeme. Smyslem je, aby děti dosahovaly úspěchu a dosahovaly úrovně, které jsou schopné dosáhnout. Takže to, co bychom rádi podporovali ve školách je, a podporovali k tomu i učitele, aby vnímali každé dítě jako individualitu a podporovali tedy i individuální dosahování těch očekávaných výstupů. Tak, pane Jitrský, chcete... Přímo v RVP je, bude to, co, to znamená formulace očekávaného výstupu a v okolní metodické podpoře nějaké úrovně, jak se poznají ty úrovně u dětí, ty budou vlastně té nepovinné části. Tak a hlásí se pan Macháček, jestli k tomu má nějaký dotaz přímo tady k tomuto tématu. Pane Macháčku, jestli se chcete zeptat, klidně se ptejte, a jestli ne, tak přejdeme tady dál. Tak ještě Honza Jiterský určitě k tomu bude něco chtít ještě doplnit. Jo, tak než zprovozníme připojení pana Macháčka, tak já bych jenom řekl, že je určitě podmínkou, aby přijímací zkouška, pokud budeme mít jednotnou, tak vycházela ze společného základu. Není možné, aby obsahem přijímacího řízení bylo něco, co není popsáno v RVP jako společný základ. To je ad jedna. Ad dva je potřeba rozlišovat, jestli základní škola s tím společným základem připravuje na přijímací zkoušku anebo na navazující stupeň vzdělání. Za mě B je správně. Základní škola připravuje žáky na to, aby uspěli v praktickém životě a položila jim dobrý základ pro to, aby mohli studovat na navazujícím stupni vzdělání. Otázkou ale je, že ten společný základ, formulovaný pomocí očekávaných výstupů, může mít různou úroveň dosažení a tam se asi bude lámat ten chleba. V okamžiku, kdy naplním všechny očekávané výstupy na nějakou optimální úroveň, tak mi to zřejmě nezaručí, že se dostanu na vybranou střední školu, protože budu muset třeba ty očekávané výstupy zvládnout na lepší nebo vyšší úrovni. Protože jsem se rozhodl studovat třeba maturitní obor a k tomu by mi zase škola měla dát nějakou podporu a dopomoc, ale znovu říkám, základní škola podle mě nepřipravuje na přijímací řízení, ale připravuje na navazující stupeň vzdělání. Zodpovědnost za přípravu na přijímací řízení s podporou základní školy by měla zůstat na tom žákovi. Pokud si myslíme, že základní škola je zodpovědná za přípravu na přijímací zkoušky, tak za mě to není úplně správně. Škola má pomoci těm žákům v přípravě, pokud ale ten žák o to má zájem a vyvine dostatečné úsilí a zodpovědnost k tomu, aby se na ty přijímačky připravil. Škola je základní, je zodpovědná za přípravu na navazující stupeň vzdělání a do praktického života. Takže odpověď na otázku, zdali společný základ stačí k přijetí na střední školu, já říkám ne, ale je podmínkou pro to, aby ten žák, pokud se na tu střední školu dostane, tak aby na té střední škole
studoval úspěšně. Tak já se znovu zeptám, jestli pan Macháček, protože se pořád hlásíte, tak nevím, jestli ta ruka je zvednutá ano. Omylem, nebo jestli... Je ta ruka zvednutá, já se omlouvám, že jsem špatně spustil mikrofon, takže slyšíte mě teďka, jo? Ano, výborně. Ano. Děkuji. No, já mám jednu takovou hodně obecnou otázku. Pořád tady mluvíme strašně všeobecně, ale kdy uvidíme první formulaci toho návrhu nového rámcového vzdělávacího programu? Jestli se dobře pamatuju, tak to mělo být, tuším, 28. srpna, pak se to z nějakého důvodu odložilo a já prostě pořád ještě vůbec nemám představu o tom, jak ten nový rámcový vzdělávací program má vypadat, protože jsem ještě z něho neviděl ani kousek, i když jsem v jakési nějaké koncepční skupině nebo v čem. Děkuju za odpověď. Tak já bych tu otázku možná ještě doplnila otázkou ze slajda. Ptáme se tady asi na možnost připomínkovat, co se týče členů pracovních skupin, konzultantů, předpokládám, pane Macháčku, a pak ve slajdu se nám objevil dotaz, kdy budou vlastně veřejnosti představeny a dá nám možnost připomínkovat. Takže my máme samozřejmě harmonogram na webových stránkách a pan ředitel nám k němu teď určitě něco řekne. Tak co se týče celkového procesu, tak se stále snažíme držet to, že tak, jak ty věci různě spolu navazují, mluvili jsme tady o inspisu a podobně, tak aby na jaře, někdy na jaře nebo v tomto období mohl být, řekněme, projednán v poradě vedení ministerstva školství ten výsledný dokument. A tak, jak postupně vnímáme nebo vidíme, jak vznikají verze očekávaných výstupů, tak také upravujeme vlastně ten postup v tom dalším kroku. Takže jestli si pamatujete, tak v tom, po tom prvním kroku, kdy vlastně se připravili, teď nechci říkat přímo očekávané výstupy, ale ten smysl byl v tom pokusit se nadefinovat, co by mělo být ve společném základu, tak na základě toho, co jsme vlastně obdrželi z pracovních skupin, jsme mimo jiné také posunuli termín pro dodání té druhé verze, což bylo 18. srpna. A teďka se koukáme do toho, jak vypadají ty očekávané výstupy, a když jsme si je prohlíželi, tak jsme se rozhodli zatím nedávat připomínkování, respektive ke zpětné vazbě konzultantům. Předpokládám, pane Macháčku, že vy jste také jedním z konzultantů, protože nemá smysl vlastně tu zpětnou vazbu od vás požadovat od velmi rozdílných a rozdílně postavených očekávaných výstupů. Takže musíme ještě posunout o kousek dál, než vám je nabídneme ke zhlédnutí a ke zpětné vazbě. Já už jsem tohle minule někde komentoval, tady tuhle věc, takže tak. A termín ze mě dneska nedostanete. Ale kdy? Jo, termín ze mě nedostanete. Pracujeme stále s tím, že během, řekněme, podzimních měsíců, spíš asi někdy v listopadu, chceme ministerstvu školství předložit tu, řekněme, pracovní verzi k tomu, aby se na ní mohli aby si mohli prohlédnout, posoudit soulad s hlavními směry, posoudit soulad se zadáním, se strategií a potom se budeme domlouvat, jak dále postupovat při úplně to veřejné komunikaci toho materiálu. Ještě to bude samozřejmě před nějakým konečným rozhodováním a schvalováním poradě vedení ministerstva školství. Doplnit, tak prosíme ještě o chvilku trpělivosti. Jenom jestli jsem to dobře rozuměl, tak napřed
Napřed to půjde na poradu vedení ministerstva školství a teprv potom to dáte nějaké širší skupině konzultantů a teprv potom to půjde do nějaké veřejné diskuze úplně jako v široké veřejnosti. Rozumím tomu, že napřed se to teda chválí na ministerstvu a potom teprv se o tom bude moct diskutovat? Ten proces v současné době ladíme. Je možné, že to bude i takhle, ale je možné, že ta úprava bude i jiná. Takže teď vám opravdu neřeknu, jak přesně tu posloupnost nastavit a je to také na jednání s ministerstvem školství. Je to náš zadavatel, takže je nezbytné postupovat v souladu s tím. Já to s dovolením doplním. Určitě se nejedná o schvalování v poradě vedení ministerstva školství. Jde o to, aby řídící pracovní skupina ministerstva, která vlastně má na starosti dohled nad tím procesem, tak aby se podívala na to, jestli ta první verze v zásadě odpovídá hlavním směrům a zadání. Protože to je vlastně to, co teď ministerstvo školství hlídá, zdali zadání pro NPI a hlavní směry byly tím dokumentem revidovaným RVP naplněny a v případě, že ano, tak NPI bude dávat ten dokument k veřejnému připomínkování. Protože pokud by to bylo obráceně, pokud by proběhlo veřejné připomínkování a pak bychom vyjádřili vlastně nesoulad s tím zadáním a s hlavními směry, tak by vlastně to veřejné připomínkování do jisté míry postrádalo smyslu plnosti. Tak je to jenom vlastně jako procesní mezikrok. Určitě nikdo nebude ten dokument schvalovat, nikdo nebude rozhodovat o tom, že to takhle bude nebo nebude před veřejným připomínkováním, to určitě ne, ale rádi bychom se podívali na to, zdali ten soulad s tím zadáním a hlavními směry tam skutečně existuje. Jestli se ještě můžu zeptat, co na tom tak strašně dlouho trvá? Vždyť se na tom pracuje už nejméně rok a pořád je to v tajnosti, pořád prostě se k tomu nikdo s výjimkou teda těch pracovních skupin a vedení NPI samozřejmě, tak nikdo se k tomu nemůže vyjádřit, co se za ten rok udělalo. Tak víte, že ty práce měly nějaké fáze, protože pokud jste v konzultační skupině, tak víte, že jsme připravovali nějaké materiály, které vlastně byly východiskem pro tu další práci. Čekali jsme nějakou dobu na hlavní směry, jakým způsobem dopadnou, nedopadnou a tomu jsme přizpůsobili ty termíny, jak jsme nastavovali. Takže víte, že v březnu jsme připravili základní koncepty nebo návrhy těch východisek pro jednotlivé vzdělávací oblasti a v jejich rámci obory. Dál koncepční skupina připravovala postupně jednotlivé verze té koncepce vlastního dokumentu, rámcový vzdělávací program. Ty verze byly i připomínkování na začátku, někdy prosinci, potom dál. A potom od dubna pracujeme na těch očekávaných výstupech. A pane Macháčku, ono to není, teď nechci se na nic vymlouvat, ale není to jednoduché v tom smyslu, že vlastně tak jak je pojaté to zadání, tak vlastně všichni ho jedáme a všichni se učíme, jak to co nejlépe napsat. Ty naše minitýmy nejsou složené jenom z lidí, odborných didaktiků, kteří se neživí ničím jiným než psaním očekávaných výstupů a natož pak očekávaných výstupů v té podobě, ke kterým se postupně propracováváme. No, takže v dubnu byla vlastně první verze zadaná, potom bylo nějaké období na zpětnou vazbu, tak abychom vlastně poskytli informaci těm jednotlivým týmům, kam dál postupovat. Připravili jsme zadání, teď jsme ve fázi, kdy máme druhou verzi a zase připravujeme zadání pro pracovní skupiny, jak dál ty pracovní minitýmy, jak dál postupovat. Tak jenom bych možná připomněla, pardon, že na stránkách, na webových stránkách projektu naleznete reporty činností, takže tam se můžete i dozvědět,
kdy přesně například koordinační skupiny pro první a pro druhý stupeň měly vlastně možnost připomínkovat očekávané výstupy, které verze a tak dále a tak dále. Je to tam poměrně, myslím si, podrobně napsáno. Tak. Jo, pane Macháčku, prostě ty výstupy nepřipravují lidé, které bychom zaměstnávali na plný pracovní úvazek. Tím, že jsme zvolili cestu, že jsme hledali lidi z didaktiky z vysokých škol, učitele ze škol základních, tak jejich čas je také nějakým způsobem omezený. Takže říkám, nechci se vymlouvat, ale je ta kombinace toho, že je to náročný úkol s tím, že jsme chtěli zapojit různé lidi z praxe, tak prostě vede k tomu, že ten vývoj je postupný. A vy jste říkal jeden rok a v květnu byla konference, nevím, jestli jste na ní se byl podívat, a tam mimo jiné se mluvilo o tom, jak se připravují v některých zemích právě ty rámce, respektive kurikula v těch vzdělávacích systémech, a tam myslím, že minimálně dvakrát padlo, že ten předpoklad první byl, že to bude třeba trvat 3 roky, a v tom jednom případě, pokud si vzpomínám, tak ještě začalo to někdy v roce 2014 a dneska ještě vlastně nemají hotovo. Takže nechci to porovnávat, ta situace je samozřejmě jiná a my určitě nechceme nějak naschvál prodlužovat to dokončení rámcového vzdělávacího programu, protože všichni vnímáme, že nemůžeme jej dát školám příliš pozdě, protože bychom ho mohli začít dělat znovu, ale snažíme se postupovat kupředu tak, abychom ty milníky, které původně byly nastavené, abychom se k ním přibližovali a dosáhli. Teď myslím časové. No, to není moc nadějný, když říkáte, začali v roce 14 a dodnes to nemají hotové nějaké sousední země, tak jestli to bude u nás, tak to už se toho já asi nedožiju. Ale proč je to, prosím vás, pořád jako skryto před veřejností, když nechci říct přímo tajné? Teď snad ty připomínky ze strany odborné veřejnosti, především učitelské, ale nejenom učitelské, to je jako to vzdělání, samozřejmě základní vzdělání, to je věc každého vzdělaného rodiče při nejmenším. Proč není možné dát nějaké první návrhy, aby se k tomu vyjádřila veřejnost a na základě toho tedy to té veřejnosti potom jako i třeba lépe vysvětlovat a samozřejmě to upravovat, reagovat na to, co z té veřejnosti přijde. Proč tohle to není možné? Já už jsem o tom mluvil, když jsme dokončili teď tu druhou verzi, podívali jsme se na to, není to prostě srovnatelné. Jo, a jako, když vydáte něco ven, o čem víte, že to prostě není ono, tak v podstatě ta zpětná vazba nereaguje na to, na co by mohla reagovat. A dělat tu zpětnou vazbu jako každý 14 dnů, to vlastně jako akorát vyčerpáme ty lidi, kteří k tomu vstupují. A no já jsem viděl... Ano? Pardon, já jsem viděl samozřejmě tu diskusi kolem výtvarné výchovy, myslím, že, nebo prostě té umělecké výchovy. Výtvarné a hudební, ano. Víme, jak okamžitě kolem toho byly spory, jo. Ale určitě podobné spory budou kolem všeho možného. Toto jenom vybublalo na povrch, ale počítejte s tím, že podobné spory budou, to znamená, že se jako vlastně k nějakému definitivnímu nebo k aspoň trošku definitivnímu řešení opravdu dostaneme za 14 let. Já doufám, že ne, pane Macháčku, respektive stále jsme v čase, kdy ten původní cíl stále vlastně přibližně plníme, byť ty dílčí věci posouváme, ale prostě víme, co můžeme ještě a co nemůžeme.
Tak já se omlouvám, ale hlásí se už nějakou dobu pan Wagner a pak už bychom se možná mohli přesunout na další téma. Já mám jenom drobnou poznámku. Za prvé, revize rámcových vzdělávacích programů se připravuje už po třetí. Poprvé se začala dělat někde kolem roku 2010, pak se začala dělat asi zhruba před 5 lety a teďka vlastně je už třetí verze. Máme k tomu obrovské množství analytických materiálů a to, co připomíná pan Macháček, já jsem to dával do chatu, stanovisko řídící pracovní skupiny ministerstva školství pro revizi RVP v podstatě vrátilo některé věci tam, kde jako měly už být předtím. To znamená, já jsem v konzultační skupině klíčových kompetencí a gramotností a tam ten pracovní tým, včetně garantky, zcela ignoroval připomínky, které k tomu byly. A teprve teďka, až teda na zásah řídící pracovní skupiny, prostě se zase vracíme zpátky. Čili já se domnívám, že právě ta netransparentnost vlastně všeho v podstatě je, jako to zpomaluje. Jo, tohle to je typický příklad toho, že prostě když se to tají a prostě garant skupiny, který je na plný úvazek, zaměstnancem NPI prostě ignoruje připomínky, prostě to špatně dopadne. A já mám obavy, že stejná situace v těch uměleckých oborech a bude ještě jako v řadě dalších, s tím souhlasím s panem Macháčkem. A jako já si myslím, že už je nejvyšší čas, aby se prostě přijali nějaké preventivní opatření, aby se to takovýmhle způsobem neopakovalo. Jo, já jsem hluboce znepokojen a ještě mě teda jedna věc, jsem chtěl mít ještě jednu poznámku. Pozorně jsem poslouchal pana ministra včera v rozhovoru v Českém rozhlase a tam mimo děk tam víceméně řekl, že revize RVPZV prostě bude pozastavena, dokud se nevyřeší prodloužení povinné školní docházky. Takže já teda nevím, budu tento dotaz klást jako i na pátečním konventu a strašně rád bych věděl, jak se ty věci opravdu mají. Děkuju. Tak k vyjádření pana ministra, já jsem ho někde taky zachytil, ale my máme zadání pracovat na rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání zatím bez změny zadání. Ale možná Honza Jiterský něco k tomu bude vědět. No, já se určitě nemůžu vyjadřovat k vyjádřením pana ministra, nicméně máte, pane Wagnere, pravdu, že pokud není vyjasněna otázka prodloužení povinné školní docházky, tedy jakou strukturou to prodloužení bude probíhat, jestli to bude ve formě 8+2, 9+1, nebo 1+9, nebo 9+2, tak je zřejmé, že některé práce na revizi RVP nemohou pokračovat. Třeba umísťování očekávaných výstupů do uzlových bodů, které byly zadány pro 5. a 9. ročník. Nicméně, myslím, že na tom obsahu, celkovém obsahu, určitě pracovat lze a ty práce se nemusí zastavit. Ale máte naprostou pravdu, že tato klíčová otázka, dokud nebude rozhodnutá, tak do finalizování celého toho návrhu RVP prostě k němu nemůže dojít. Právě kvůli třeba uzlovým bodům. Ale já tu informaci nemám. Rozhodnuto o způsobu prodloužení povinné školní docházky nebylo. Vnímám, že probíhá odborná diskuze, že se střádají podklady pro ty jednotlivé varianty, jestli 9+1, 8+2. Rozhodně si nemyslím, že je něco rozhodnuto a že dělá někdo nějakou zbytečnou práci, což nezaznělo, ale může to ten dojem určitě budit. Je potřeba to rozhodnout, máte pravdu, ale to nebrzdí ty práce, které teď probíhají. Ano, ten společný vzdělávací obsah je potřebné popsat tak jako tak. Tak, já děkuju za vyjádření a možná teďko přejdu pár, možná i snad rychlejším dotazům na vyřízení.
Ptám se, za školy zřízené podle paragrafu 16 odstavec 9 školského zákona budou zachovány minimální výstupy nebo budou opravdu přílohou. Tak na tento dotaz já posílám do chatu odkaz na otevřeně o revizi ze 4.4. Prvních 20 minut Renata Votavová, garantka společného vzdělávání, přímo na tyto dotazy odpovídá. Máte k tomu i prezentaci, prosím, určitě se podívejte, ať nemusíme znovu a znovu toto téma vlastně otevírat. Tak. Ale můžu k tomu, Lídie, něco můžete říct? Můžete samozřejmě. Tak, jo, já bych to jenom shrnul, protože opravdu doporučuji také poslechnout si zasvěcený výklad paní Votavové. Ten základní princip je takový a vůbec toho RVPčka, že přímo to, co by mělo být v rámcovém vzdělávacím programu, je to, co nějak školy zavazuje, co je pro ně povinné. A minimální doporučené úrovně už sami o sobě jsou něčím, co je doporučené, a my to samozřejmě zpracujeme, připravíme, ale bude to součástí metodické podpory, stejně jako u těch očekávaných výstupů, jak se to pozná, nebo postupné kroky nebudou závazné, ale budou školám k dispozici v té metodické podpoře. Tak, mám tady další, doufejme, rychlý dotaz. Je již někde k dispozici stanovisko MŠMT k otázkám z NPI k revizím RVPZV? Pokud ano, kde přesně? Takže kde přesně? Teďko právě v chatu. Máte to tam poslané v rubrice, z čeho revize vychází. Takže máte tam toto stanovisko uvedené. A rovnou ve slajdu je k tomu ještě další dotaz. A to, jak se vypořádáme tím, že ve stanovisku, a tady, kde se požaduje, aby bylo formulováno a svým obsahem specifikováno 8 klíčových kompetencí. Ještě jednou, Lidie. Jak se vypořádáte se stanoviskem řídící pracovní skupiny MŠMT, kde se požaduje, aby bylo formulováno a svým obsahem specifikováno 8 klíčových kompetencí? Ta pracovní skupina, která připravovala klíčové kompetence a k tomu základní gramotnosti, abychom byli úplní, tak samozřejmě ve své práci nevycházela z té premisy, že by měly být od začátku 4 nebo 5 nebo 8 klíčových kompetencí, ale vzala si právě těch 8 a těch 8 klíčových kompetencí analyzovala. Právě na základě té analýzy a porovnání toho, co obsahují jednotlivé klíčové kompetence a s důrazem na to, že nemají být v RVP ty jednotlivé kategorie duplicitní, tak dospěli k tomu návrhu, že by klíčové kompetence mohly být 4, k tomu 3 základní gramotnosti. A k tomu postupně dotvářeli i tu analýzu, dotvářeli zdůvodnění a další materiály, tak aby to bylo podložené. To, co je podstatné, je, že ty 4 vznikly původně z těch 9. A to, co je teď před tou skupinou a vlastně před námi, je, jak ten materiál, který připravili, upravit a rozdělit zase zpět do těch 8 klíčových kompetencí. Na tom nyní pracují. Tak, já děkuju za odpověď. Tak, je už určen termín, kdy na podzim proběhne další schůzka s nakladateli učebnic. To by mohla být taky rychlá otázka. Tak já si myslím, že ano, jen si to nepamatuji. Já si pamatuju, že teď akorát schvalujeme zápis z posledního jednání a protože 24. září odjíždím na dovolenou a vím, že jsem se omlouval z toho jednání, tak myslím, že to je ten následující týden, Kamila, někde od 25. září. Já jsem si otevřel diář. Ale zatím to tady Honzo nevidím, ale je to někdy
Zhruba po měsíci jsme si říkali, že se budeme scházet, tak to tak zhruba vychází. Takže koncem září je naplánovaná, každopádně schůzka tedy naplánovaná je přibližně po měsíci. Děkujeme. Tak, tady se ještě asi vracíme k harmonogramu s tím, že Kateřina Lechtenberková minule říkala úplně jiné termíny, dá se tvůrcům něco věřit. Tak, termíny se změnily, ano. Tak, pane řediteli, chcete k tomu něco dodat? Hned jen co se vrátím, já hledám ten termín té zkoušky. Já už jsem to tady vysvětloval. Prostě, když připravujete očekávané výstupy, něco, co se tady nedělalo spousty let a v této podobě vlastně ještě nikdy, tak hledáte postupně cestu, jak se od jednoho kroku dostanete k druhému. A až máte ten nový krok, tak se na něj musíte podívat. Podívat se, k čemu se pracovní týmy dostaly a zjistíte, že ne všechny věci se podařilo udělat stejně, takže potom hledáte další cestu a plánujete další postup. Takže z toho, když píšeme, že máme nějaký plán, tak já už jsem to říkal i víckrát, to je plán, který ale musíme přizpůsobit té realitě. Takže z toho vzniká to, že potom vy máte pocit, že to neustále posunujeme, ale to, co je zásadní, je, že máme nějaký vzdálený cíl, ke kterému stále směřujeme. A to mezi tím prostě musíme upravovat podle toho, jaká je reálná a skutečná situace. Tak, máme tady dotaz, kdy dostanou zástupci KUN přístup do konzultačních skupin a budou moci podávat připomínky k vytvořeným materiálům? To souvisí s tím, o čem jsme už mluvili. V této chvíli, tak jak se koukáme na ty očekávané výstupy, tak jsou hodně různorodé a v této chvíli, to znamená, my jsme o tom mluvili tuším 28. srpna, jsme nechtěli spouštět tu komunikaci s konzultanty obecně, tedy s žádnými konzultanty, právě proto, že ta zpětná vazba, o kterou vás chceme poprosit, by byla nerelevantní k tomu, jak ty očekávané výstupy jsou rozkákané. A já rozumím tomu, že pan Wagner i pan Macháček, že jste netrpěliví, možná řada dalších lidí je netrpělivých, ale věřte tomu, že jakmile to půjde, tak po konzultaci s ministerstvem školství, tak jak už tady zaznělo, určitě s tím chceme jít ven. My tu zpětnou vazbu potřebujeme, protože to je něco, co nám právě umožní zjistit, jestli ty věci jsou srozumitelné. Tak děkuju za odpověď a máme tady dotaz, jaká je aktuální situace kolem pracovních skupin výtvarná hudební výchova, byla už obsazena všechna volná místa po odbornicích, kteří z nich odešli. Tak já nevím, jestli k tomuhle můžu něco říct, protože výběrové řízení nějakým způsobem tak jakoby administruji, takže jenom ta informace je, že vlastně dneska, ano, pane řediteli, něco? Ano, ta, máme tam dvě skupiny, výtvarná výchova a hudební výchova. A ta výtvarná výchova, ta je obsazená a připravila očekávané výstupy. A skupina hudební výchova, ta se postupně dolaďuje. Teďka Lidie, jestli už dneska je to uzavřené všechno. Právě jsem chtěla říct, že vlastně dneska jsme uzavírali výběrové řízení jak na pozici tvůrce výtvarná výchova, hudební výchova, tak jsme uzavřeli i výběrové řízení pro oponenta výtvarná výchova. Momentálně stále ještě je otevřeno výběrové řízení pro zájemce na pozici didaktika hudební výchovy, nicméně tam, řekněme, je v jednání obsazení této pozice, ale tu jistotu ještě nemáme, takže proto tato pozice ještě zůstala otevřená pro další zájemce. Jinak tam výběrové řízení bylo uzavřeno. Té hudební výchovy se bohužel stalo takový souběh, že náš didaktik, který hudební výchovu zaštiťoval, odešel na pozici ředitele
základní školy a ten jeho časový prostor, což asi všichni chápeme, když začíná na této pozici, tak nemohl už vlastně současně u nás vykonávat činnost našeho didaktika. Takže tam je o to ta situace složitější. Ale skupinu máme obsazenou, co se týče těch tvůrců, takže postupujeme v práci. Tím, že samozřejmě nové členy pracovních skupin dodáváme postupně tak, jak je zvládáme administrovat a začleňujeme do toho pracovního procesu, tak je samozřejmě můžete vidět i na webových stránkách projektu oddělení, kdo na tom pracuje. Takže tam je určitě najdete. I s profesními medailonky, pokud by vás to zajímalo. Tak, a máme tady ještě... Trochu se zdráhám říct to nejlepší nakonec. Jsou to takové, nevím, jestli jsou to přímo dotazy. Tak tohle se, myslím, týká zpětně toho, o čem mluvil pan ředitel. To znamená nějaké ty postupné kroky. A je tady k tomu otázka, zde není hazardování se školami, když jim dáváme něco, co není ověřeno. Tak já myslím, pane ředitel, že vy jste říkal, že se to ověřovat bude, ještě než se to poskytne školám, ale tak možná udělíme v tom tedy ještě jasno. Tak zkusíme ještě jednou. To ověření první nastane ve chvíli, kdy budeme připravovat modelové školní vzdělávací programy. A já už jsem tady říkal, že bychom rádi, aby to byla kombinace některých lidí, kteří nesou tu myšlenku těch očekávaných výstupů, těch tvůrců, a kombinace lidí z reálných školních týmů, se kterými chceme spolupracovat na vytvoření toho modelového školního vzdělávacího programu. A stejně jako jsem říkal, že nemáme vybrané ty školy, tak stejně tak teď vám nemůžu přesně říct, zda s nějakou školou se domluvíme na tom, že ona přímo využije té tvorby modelových školních vzdělávacích programů k tomu, že si i svůj školní vzdělávací program takto vytvoří, nebo zda nám bude dávat zpětnou vazbu k tomu, pouze zpětnou vazbu k tomu, jak je to, či není reálné, takto postavit ten modelový školní vzdělávací program. A jsou školy, které by rádi začaly s tím vlastním školním vzdělávacím programem už od 1. září 2024 a ty od nás v rámci projektu IPS Curriculum budou zase dostávat podporu stejně jako jiné školy a s těmito, řekněme, odvážnými školními týmy se chceme domluvit právě na tom, aby nám poskytli za tu naší podporu i nějakou zpětnou vazbu k tomu, jak se jim pracuje s novým rámcovým vzdělávacím programem. Takže v této chvíli mohu k tomu říct jenom toto. Tak, já děkuju za odpověď. Já mám tady ještě jeden dotaz, sice z chatu, ale myslím si, že by tady měl zaznít. Týká se toho, že týká se obsah RVP pro pracovní činnosti, předpokládám. Ne každá škola má vybavené dílny. V minulých letech došlo k rušení školních dílen. Školy mají místo dílen počítačové učebny, kde se žáci naučí základním dovednostem, materiály, technologie, práce s postupem, montáž, demontáž, spojování součástí učebnice jsou zastaralé. Takže pane řediteli, kde se to žáci naučí? Tak máme tady Katku, tak možná něco málo k tomu, co je, jaké jsou úvahy, tak možná... A vlastně máme tady garantku Člověk a svět práce, tak Kateřino... A jinak ta otázka je vrstevnatá, protože pak je tam otázka na ty učební materiály, na ty postupy, to o tom jsme mluvili ve škole hrou a také předpokládám, že nakladatelé zareagují na tu situaci. Já tomu pevně věřím, že to tak bude a že se takhle domluvíme. A teď teda Katko, pár myšlenek základních, protože je to všechno ve vývoji.
Tak se omlouvám, já už vás mám na mobilu, protože se mi bohužel vybil počítač a nechala jsem adaptér v kanceláři dneska, tak to přišlo přesně v blbou chvíli. Tak snad mě slyšíte dobře. Tak já jsem také ano, garantem vzdělávací oblasti člověk a svět práce, takže to je mé gesci. My o tom přemýšlíme tak, že samozřejmě na druhém stupni jsou jedna z 7 volitelných okruhů, ze kterých si škola může vybírat. My jsme tady z těch 7 volitelných okruhů vybrali to nejpodstatnější. Máme to i ve vývojovém kontinu i s prvním stupněm, kde jsou ty okruhy povinné, hlavně ty, pokud mluvíme o technické výchově, která je součástí člověk a svět práce. Takže směřujeme k tomu, že máme prostě vybraný ten obsah, kterým by měli projít opravdu všichni žáci. A budeme teď v rámci toho procesu dál diskutovat o tom, jestli třeba ta technická výchova by nebylo dobré ji napojit třeba na přírodovědné předměty nebo ji propojit i s tou digitální problematikou, po případě s informatikou. A tak, takže samozřejmě ty očekávané výstupy stavíme tak, aby byly realizovatelné i pro školy, které nemají dílny. Ale samozřejmě dneska už vznikají i třeba na některých středních školách určitá třeba místa, kde se dá ta technická výchova vlastně udělat tak, i když základní škola nemá vlastní dílnu. Takže určitě pracovní činnosti jako takové neškrtáme z kurikula, jsou zase důležité na nějakou na rozvoj technické tvořivosti, na rozvoj zručnosti těch dětí a jenom budeme vlastně diskutovat o tom, kde to bude mít, kde to v tom kurikulu přímo bude, jestli to zůstane součástí člověk a svět práce, protože tuhle oblast máme trošku už jakoby posunutou a tak, jak to bylo dřív, tak trošku už vlastně jakoby přežitou. Ale zároveň určitě bych chtěla odkázat k celé té problematice technické výchovy. Vzniklo bylo pokusné ověřování, probíhalo 2 roky a vzniklo z toho spousta zajímavých metodických materiálů. Já vám teď bohužel už nejsem na tom počítači, tak nemůžu vám přímo dát ten odkaz, ale myslím si, že je to portál, který vznikl i při Univerzitě Palackého, jestli se nemýlím, lze prostě i dohledat tyhle metodické materiály i dneska. Samozřejmě školy, které mají zaběhnutou třeba technickou výchovu, nebo máme tam i pěstitelky v vaření a podobné věci, tak budou mít možnost vlastně to dále realizovat, ale v rámci v podstatě jakoby disponibilních hodin, to znamená nad rámec toho společného základu. Ale jinak jako nějaké základní principy toho, že třeba vaření se propojuje prostě s člověk a zdraví a zdravým životním stylem a tak dále. Ale vnímáme to jako rozvíjející obsah v podstatě. Realizovatelnost ve školách je jedním z důležitých faktorů. Kdo zná zadání, tak víte, že je to tam také obsažené. A teď vlastně na ty výstupy se koukají skupiny lidí ze škol, kteří právě jedním z jejich úkolů je podívat se za ty výstupy, tak jak jsou navržené v této podobě, jsou realizovatelné ve školách. Mimo jiné to vede k tomu, abychom uvažovali nebo ty týmy, aby uvažovali o tom, že prostě některé výstupy bude možné naplnit různými způsoby, což by se mělo projevit právě v těch ilustracích očekávaného výkonu nebo i v těch postupných krocích. Tak Lidie, pokud není dotaz, tak ještě se chýlíme k závěru. Chýlíme se k závěru, zbývají tam 2 takové dotazy. První je, zda si jsme vědomi, že se učíme za státní peníze a zda budeme za tento výsledek také zodpovědní. Předpokládám, že to směřuje k tomu, co jste říkal, že vlastně i naši tvůrci prostě se nejsou pouze jako zaměstnání
celoživotně jako tvůrci očekávaných výstupů a taky se trošku něco učí, tak nevím, jestli to byl úplně přímo dotaz nebo je takové jakoby upozornění, ale předpokládám, že zodpovědnost za to přebíráme. Je to tak, pane řediteli. Výborně, takže to bylo rychle. A tady ještě otázka, zda budou mít najmutí odborníci reálnou praxi v naplňování výstupů, nebo to budou jen proškolení odborníci, kteří jsou ochotní školit cokoliv. Tak to předpokládám, že se týká toho tématu metody podpory školám. Tak tady i v tomhle případě budeme vycházet vlastně z těch lidí, kteří mají jednak zkušenost s tvorbou těch očekávaných výstupů, ale to není tak, že by jako nikdo další, kromě našich didaktiků nebo těch lidí, které teď máme v těch týmech, že by nikdo jiný ve školách nebyl schopný postavit očekávané výstupy, protože všichni, kdo pracovali na školních výstupech a skutečně v týmech tvořili, tak v podstatě postupovali podle podobných principů, jako postupujeme teď. To, čím se ty očekávané výstupy současné liší, je tím, že mají nějakou složitější strukturu, jsou tam některá kritéria, která v minulosti takhle postavená nebyla, ale ta zkušenost a cit pro třeba příslušná slovesa, ta určitě mezi učiteli jsou. Takže budeme hledat pro to další proškolování právě takové lidi, kteří mají tu zkušenost z tvorby ve školách. Tak a ještě se hlásí paní Škultétyová, tak ještě máme poslední minutku. Jo, já se omlouvám, když už mi dneska neodpovíte, tak nevadí, když tak příště, nebo to mě jenom, jako, jakým způsobem bude vypadat teda potom podoba vysvědčení ve chvíli, kdy každá škola bude mít úplně jiný předmět. Já si třeba, my už totiž jakoby přemýšlíme nad tím, že my půjdeme tou střední cestou sloučením předmětů. Tak jestli bude nějaký jako minimální, kolik těch předmětů musíme mít, nebo jestli musí být český jazyk a matematika, protože se z toho dělají. Rozumíte otázce? Děkuji, pan Jiterský už se hlásí. Děkuji. No, to je, pan Jiterský, já jsem doufal, že taková otázka zazní, protože on, jednak já jsem viděl už takové hodnocení kriteriální a dá se udělat inteligentně tak, aby bylo pro dítě a pro rodiče srozumitelné a současně u nich učitelé nemuseli trávit spousty času. Ale už předávám slovo Honzovi Terskému. Jo, je to pořád to stejný téma, na který bychom potřebovali úplně samostatné setkání, ale jenom velmi stručně. Už nyní mohou školy vytvářet předměty napříč vzdělávacími obory. To znamená, to není změna. Už dneska si škola může vytvořit 3 vzdělávací předměty na úrovni školy, umění, komunikace, přírodní vědy a nevím co, zdraví třeba. A do těchto předmětů poskládá ten vzdělávací obsah. To znamená, už nyní může škola mít různou podobu vysvědčení. Co se změní, je to, že my vyhlášku chceme doplnit o formuláře, které usnadní třeba vytváření takových hodnocení v souladu s tím, jak si ta škola promění organizaci předmětů. Může to být hodnocení klíčových kompetencí. Aktuálně probíhá projekt v Tačru na Masarykově univerzitě v Brně, tuším, paní docentka Kratochvílová. Podívejte se na webu, mají z toho krásné výstupy, krásné formuláře vysvědčení, jak je možné to vysvědčení koncipovat a jak je možné na vysvědčení hodnotit třeba úroveň dosažení klíčových kompetencí v jednotlivých předmětech. Děkuji, já teďka nemyslím takhle, myslím to spíš potom, protože vlastně třeba dám příklad Hradci Králové gymnázia, potom hodnotí samozřejmě ještě průměr a dávají body k přijímacím zkouškám vlastně za vysvědčení. Jestliže ta vysvědčení budou teďka velmi rozdílná. Ano. Jo, rozumíte mi, tak mně to přijde potom jako třeba dost jako třeba nespravedlivé vůči těm dětem a tak. Nebo jestli se na tohle pohlíží, když byla myšlenka, že by se hodnotilo pouze vlastně s přijímacími jenom přijímací zkoušky.
a nic jiného. Pojďme si říct, že už nyní jednotlivá vysvědčení z různých škol vlastně nejsou tak úplně porovnatelná. Když školy, které hodnotí formativně nebo slovně nebo kriteriálně, musí v 8. a v 9. ročníku převést toto slovní hodnocení do toho jednoho čísla, tak to ne vždycky odpovídá úplně to, protože je to o nastavení různých váh těm částem toho hodnocení. Takže už teď to jako není, byť se to tváří jako spravedlivě, ale není to úplně spravedlivý a rovný přístup úplně ke všem dětem. Takže jedním z návrhů změn je, že by hodnocení na vysvědčení v 8. a v 9. ročníku nebylo kritériem pro přijímací řízení. Je to zase na začátku ty diskuze, je potřeba vést tu diskuzi i se středními školami, jestli se s tím budou umět poradit, jaké to bude mít další dopady. Vnímáme to, že třeba některé školy používají hodnocení na vysvědčení jako motivační, vnější motivační prostředek pro žáky 8. a 9. ročníku. Všechno tohle to vnímáme, je potřeba o tom mluvit, ale určitě ten záměr takový máme, aby se hodnocení na vysvědčení nestalo kritériem pro přijímací řízení. Právě z těch důvodů, o kterých jsem hovořil. No, tak to se nedokážu představit, ale jinak se ve všem s vámi souhlasím a tohleto opravdu, já si myslím, že ty žáci pak už jim budou prostě úplně jedno v úvozovkách ty jejich výsledky, protože budou se potom připravovat už jenom na český jazyk a matematiku, protože to je dostane žáky nepřesvědčíte. Prostě to, jako, to bychom byli děsně naivní, jako, jo. Přesně, že se mají všude vzdělávat. Jako vnitřní motivace je krásná, ale jako to vytvoříte u kolika 10% žáků max? No, otázkou je, jestli s tou podporou vnitřní motivace budeme začínat už v prvních třech ročnících tím, že tam ta klasifikace nebude. A ne, že od prvního ročníku vlastně převádíme tu motivaci z vnitřní na vnější. Známka dělá radost anebo vytváří strach, ale není to vlastně ta radost z toho, že jsem se něco naučil, ale z toho, že mě za to někdo dal tu krásnou známku. Tedy ten důvod toho, proč se učím, by neměla být známka, ale tím důvodem je přece to, že získávám nějaké kompetence, dovednosti, znalosti, postoje, hodnoty. Takže já tomu rozumím, je to ideální svět, ale nemůžeme přece na něj rezignovat tím, že řekneme, ono je to složitý a nejde to. Ne. Chceme to ověřit v prvním až třetím ročníku. Věřím tomu, že se podaří prodloužit tu vnitřní motivaci do vyšších ročníků, takže ty známky prostě nebudeme používat jako něco, co nutí děti se učit. Ale že jim budeme poskytovat zpětnou vazbu o dosaženém výsledku jejich práce. Myslím si, že by bylo dobré se na to podívat právě z těch soukromých škol, které tohleto vlastně v úvozovkách už dělají a jaké výsledky mají. Myslím si, že i s těmi by se možná mělo pracovat, nejenom se státními školami. Tak a já se omlouvám. Přesně jsme se dostali do toho, že hrozně, to je téma, které je na úplně samostatné sezení. Už hrozně přetahujeme, takže já bych možná pro dnešek dnešní setkání ukončila, protože mě za chvíli uteče chůva a pak se možná stane něco strašného a už nebude koho slovně hodnotit. Takže já vám všem děkujeme za to, že jste přišli, že jste se zúčastnili, děkujeme za vaše dotazy. Jelikož už jsme naznačili, že proces revizí se značně mění, tak možná dojde i k nějakým změnám, co se týče otevřeně o revizi. Takže každopádně sledujte webové stránky, případně newslettery a budeme se s vámi těšit zase příště. A já předávám slovo našim ostatním hostitelům. Tak já bych se s vámi taky rád rozloučil. Máme tady ještě jeden dotaz, takže poprosím do slajda nebo poslat a zodpovíme ho následně současně s vyvěšením záznamu z tohoto jednání. A já vám všem moc děkuji, že jste opět dneska přišli. Musím konstatovat, že dneska suverénním vítězem diskutérek je paní Škultétyová a nicméně jsem rád, že otevřela některá důležitá témata a hlavně
Hlavně jsem z ní cítil, že má zájem o to, co se děje, o to, o čem tady mluvíme, a že uvažuje o tom, jak to u nich ve škole je možné zrealizovat. Takže za mě já vám velmi děkuji, že jste přišli. A teď už je úplně jasné, že venku je večer, takže přeji všem příjemný večer.